S problémem sucha se potýká spousta farmářů a zemědělců. Inovativní projekt Smart Barley pomáhá optimalizovat podmínky pro pěstování zejména sladovnického ječmene. Zajišťuje sdílení informací a provádí zpracování a srovnávání dat ohledně ječmene z jiných geografických oblastí, kde pěstitelé s podobným klimatem pracují. Platforma Smart Barley. Zvyšuje kvalitu produkce, šetří finance zemědělců a umožňuje rychlejší rozvoj.